teď. Dobře.
tuto někdy. Dobře. Jdeme na tečku asi vedení. Já, na tím dejte vedení, kluci. Kukajší. Jak se tam dostanem? Kluci, běrče těch beček vincej. Dobré. Dejte 3 nebo 4 bečka a potom jde pro rozdělovat. Rovno kole potoka navrch. Kluci, bacha, jsem tu droty. Tohle to, že to je 1 pěn. Tohle to, že to je 1 potřebujeme vypnout elektrický proud příjem. To je 100 z DPFM 71, jak už vám vypněte celou obec, příjem. Pakujte zprávu. To je 100 z DPFM 71, vypněte nám celou obec, příjem. Druhý na příjmu, slyšíš mě, velitel? Já. POS 100 s DPFM 701. Objekt je v plný flamenu. Hoří nám to tady i s elektřinou příjem. Potvrzuji, rozumím. Kluci, kde jste? POS 100 s DPFM 701. Jak by se podařilo vypnout elektřinu, dejte nám zprávu, začneme asi příjem. Potvrzuji, tu je. Ale my tu máme elektrike, kluci, do tego. Tu tež. Vy co, tam můžete loď do posledka. Můžete tam do posledka loď, ale Vašku, ní tu na dyně, ani ní na tom připojke. Dobré. Vodu.
Pašku, uvnění na ten drut. Je tam elektrika v tým. Tu je elektrika v tým. Už jede další. Je tam někdo uvnitř? Nikdo? Ne. Byl tam někdo? Byl. Kde odjeli? Majitel, ne, tu. On je asi u nás. Aha, on je u vás, dobře. Ten je nadýchaný strašně. Takže chceme záchranku. Mark, nevím, už to, že ne. Je nadýchaný? Ale tak jako... Babiku, to kašle. On nezachránil nic, tam má všechno nové. Hm. On kdyby zavolal... Není tu někde odpojovat na elektřinu? No tak, já to přidělo, potřebujeme oxíka, máme tu jednoho nadechaného. Potřebujeme oxíka. Je tu Peťa u nás? Je. Chcete si mluvit? A je moc zadechaný nebo není? Chcete si mluvit s tím majitelem? Jo, určitě. Pojď tam, Verčo. Vem ho k nám. Je to on? Ne, to tam... Vy jste slovo? PFM 71, prosím, dělali to 150, příjem. Rozumím, příjem. Na půdě, víš, jak bych to neviděli. Náhodou pro panu Vítanové láhve nebo něco takového. Ty volou tam asi má, ale dají se tam... Jo, já musím se s operačním ještě domluvit. Kluci, pozor na ty druty! Ty zatím to ohořilo, že? Dobře. Zdravím, asi tím mosty, u telefonu kout. Chtěli jste se mnou spojit. Mosty u Jablunkova požár 701. Můžou mi zavolat. Jinak budeme asi potřebovat i záchranku na místo, jo? Máme tu jednoho nadýchaného. Moment, já ještě nejsem u něho, já tam zajdu za ním. Jaký žebřík, jak dlouho je vnoký? Verčo! Nějaký 3 metrový kus, stačíte? Verčo! Těžko vyzraky, pejsek. Verčo! Máme tu někde toho pána? Verčo, vylez nahoru, Veruno! Verčo! Dobrý den, vy jste majitel. Nadýchal jste se, potřebujete záchranku? Ne, já jsem jenom trochu popálený, jak jsem se to snažil hasit. Máte to popálené, já vám radši zavolám záchranku. Jasně, ale nemám jak se dostat, já jsem jenom v tom co mám. Oni vás příště odvezou, jo? Ne, není třeba, já nechci nikam. Zdravím, asi tím mosty Jablunkova, kohodu telefonu. Jsme u požaru v Mostech u Jablunkova, máme tu pána. Je trošku popálený a nadýchaný. Ale to je v pohodě. Ale nechce ošetřit. Nechce ošetřit. Ale má to popalené a má dýchací problémy. Na ruce, obličej má trošku taky. Co s tím uděláme? No, já si tež myslím. Dobře, tak mi tu... Dobře, a je to evidenční číslo 55. Mosty u Jablunkova, jestli tak hasiči mají, tak je odtud adresu. Jablunkov na městu, u někom tom Dravine, tam dojesu, já? Moment, neslyším vás, protože mi tu... Jo, dojedete, jo, dobře. Dobře, naschle. Oni se na vás podívají, jo, trošku. Kluci, pošlete mi tu aj Watergel. Má tam celou lékárnu. Dobře. To ta elektrika, kluci, pozor na to! A tu nemůžu přijít rozhlasit, aby si tu dať dohromady? Kurva, jsi se čekám. Pani, jsou to tam prosím. Ano.
Ano. Aspoň tady tu větev na tu Zuzanu, oblast Zuzana jak je. Aha, celou obec nám nemůžete teď vypnout, protože nám se to rozšíří na vedlejší objekt eventuálně. Víte co, můžete mi to vypnout aspoň na 10 minut, my to strhneme, ten kabel, jo? Tak mi to vypněte. Dobře. Ano, to, pozor, ono to je, ta Zuzana je přes potok, jo, to znamená, my tady můžeme být trošku na jiné větvi. Není to jiná větev? Dobře. Dobře, takže můžeme to strhnout, není problém. My to strhneme, dáme to bokem a můžete to potom zapnout, jo, za těch 10 minut. Výborně. Dobře, zavolám. Dobře. Ano, takže můžem strhávat. Výborně. Jo, dobře, děkuju, mějte se. Kluci, starníče tom připojke nádou, je to bez prundu. Ašku! Václave! Ej! To už je spinač. Starguj tom! Hasiči mosty, prosím. Starníče tom připojke. Haló? Nemůžu s tebou mluvit, máme požár, jo? Řešíme teď strhnutí připojky, nemůžu. To, já ti neslyším, to? Nečujem tě. Haló? To je, jako je Zuzana, tak naproti Zuzany, jak se jde do vrchu. Jak bylo Suchanek a no, šraga mi do vrchu. No, radši, no víš co, můžeš jít tu do vrchu, ale ta cesta je strašná. Dobré, bo jo, musím řešit, jo? Dobré, čau. To je chata 055. Dobré, čest. Kluci, toto potřebuji, dáč kajšikaj, to nebe vodivé, to znamená osup, normálně to otoč, osup. Tak. A zkuš aj druty od sebe odčistnit. Vašku, druty aj. Dobré? Dobré. Teraz už ní. Toto je přívod, jediný. Zdravím hasiči mosty u Jablunkova, takže máme strženo, draty máme rozdané a co od sebe, můžete zapínat. Jo? Tak my jsme vždycky rychlí. Ano, rozumím. Rozumím, je pod napětím. Dobře, na skle. Takže mu mi zpátky prund, já? Dobré. Rovněl se tego, kdo nechytí. No, to je ono. Dobré. Dva roky pohromadí. A to on tu bydlel, on prodal byt, víš, aby se tak nastěhoval. Dva roky to dával, ty vole, věci, jak jste všechno zařízené. Televíza metr krát, dva metra, potom ještě hoří hodně, víš, dole spole. Vašku! Zemca! Počkej, spod tím to všechno zhoří. Oni vlastně na toho stojí co? Tam ještě za komínem a potom tu spodek. Tu máme druhý prund na tím nosi. Ja? A kaj máme? Kdo nám tam robí s druhým prundem? Nikdo. Nikdo, on je zavodněný akurát. Máme tu další lidi? Hele, to je tam bomba rozdělu. Zatím mě ještě nenašli. Jestli tam je bomba? Píš ho zkuči zeptat, jestli tam máte novou bombu. A kde ji máš, tu bombu? Dobře, zeptat. Hoši, to hoří pod váma všechno už teď. Tu pod vámi. Dobré, to je příjem. Vy na tom
stojíte co hodí. A tu do okýnka. Počkej, ale pozor, tam někde si myslí, jak to hoří ta bomba plynová podle mě. No tak, lítě to tu, Vašku. Počkej, není, hej, počkej. Pojdou. Není? Není, tam ano. Čest. Pomožte tu klukům. Já zůstáš. Dopevnujeme po nás čungou zastávky. Tam to je chujové, no. Celník Moste, prostelník Jablunko, běžeš napřímo? Čest. Čeče, já slyším zadešaní. Počkej, já chodím tak pět tady. A mám už 90. Dobře. Je vole, to je věcí. To už je zachránění, to musí zhodit stejně. To hoří, nevím, jak to tam hoří. Zachránka už je na místě. Zatím ještě ne, nevím, jak to vypadá, ale to je tady příjem. Jsme na místě, já bokal se už dali, jsme už dali. Tak tam hodíš sekat, víš, co asi tam hoří. To je s tím podbití, no, to bude problém, to budeme muset celé rozebrat. Co? Tam je skrna vata, víš, no. Kluci. Kluci, bude třeba aj celou tu střechu odkryč a proloč to celé. Víš co, ještě se radši tam ty žebří kýbo. Zkusme ty dveře odevřít. Tomu odevřete, tak tam zkuste vběhnit. Jestli to uvidíte, kluci. Co? Štangle a taky věci štěry. Ní. Máme tam kogo na dole? Co? Vojto, máme tam ještě někoho dole, potřebujeme motyko, sekery a nějaké štangličky. Já pošlu z Jablunkova. Chcete ty půjčit něco? Nějaké krompáče? Ne, to máme v autě. Tam kluci zajdou do nás. ZTV 126, druhý výjezd 13. Můžeme jet za váma, je to tam si jízdné příjem. PFM 126, DPFM 701, trošku se nám tam šprajcnul Jablunkov, nevím, jak se potom budeme vytáčet. Majitel Mosty, prosím tě, mám tu žádost majitele, jestli se náhodou byste mě mohli dostat do obyvánku, má tam klíče z auta, jiné nemá. Jestli by bylo... Dej pokoj! Ježiš Kriste! Bobe, dej pokoj! Klíče z auta. Bobe, dej pokoj! To ten Peťa, prosím, ty klíče? On tam má mobil, klíče, všechno. On je taxikář, víš, a to je jeho živobytí. Jo. On tam má všechno, všechny papíry, všechno má obyvátor. Telefon, klíče, papíry, všechno má obyvátor. A bivák je tam toho. PFM 126, DPFM 701, slyšíte mě, příjem? 126, opakuj, nerozuměl jsem příjem. My jsme nahoře na cestě a trošku níž je Jablunkov, trošku šprajcli, tak nevím, jak se tam stočíte s Jablunkovskou Tatrou, příjem. Rozumím, když tak to dojdem pěšky, příjem. Vojto, u oběd ještě tam Třinec s Jablunkovým? Dobře, tak jich třeba potom tam zastavíčkajší, abyš jim tež nešprajcli. Dobré, ale jak budu, že vedem stoč kapke níží? Můžu stoč níží, tam nemá problém. PFM 126, DPFM 701, tak vyjeďte do toho prvního kopce, potom jak uvidíte na tu stavku, tak to nechejte trošku na té rovince, zde 701 příjem. Akurát máme problém, já bych to už je bez vody, ale mám po rovnice. 126, rozumím, příjem. Proč tak slovůzké, do potoka. Ne? Tam máš potoček hned vedle sebe. Je to kapke targáč, kluci? Kluci, ale potřebuji ty motyko sekery. A už tam se míře, přijdu.